Tak, protože od spousty z vás dostávám dotazy, jaký používám návazce k lovu velkých kaprů. Dneska jsem se vám rozhodl jeden takovej můj vzorovej návazec představit. Já obecně k lovu velkých ryb používám dlouhý návazce v dílce přibližně 35 až nějakých 45 cm. Je to jednak z důvodu opatrnosti těch velkých ryb, ale je to i z důvodu mechaniky té sestavy. Když si představíte, jak má opravdu velký kapr, velkou tlamu ploutve, tak nám určitě ty dlouhý návazce vždycky musí přinést podstatnou výhodu. K jejich zhotovení používám jednoduchou šňůrku, v tomhletom případě je to Fox Submerge Flag Camo, háček Curvshan 2, pořádný háček, aby se perfektně zasek do velkého pisku ryby. A používám dvě 24 mm kuličky bojlí Yala Yala, který se mi taky osvědčilo na velký kapry. Takže to je moje tajná zbraň ve zkratce. Jinak přesně na tenhle ten návazec jsem ulovil i největšího lišce tady toho jezera. A na podobně zkonstruovaný návazec jsem ulovil i svého jediného kapra přes 40 kg, takže opravdu je to moje nejúčinnější a nejosvědčenější zbraň na velký ryby. Máme tady třetí ráno výpravy. Konečně přišel první záběr. Naše taktika na velký ryby zafungovala. A máme tady nádherného dlouhého lišce, který váží přes 33 kg. Krásná ryba. Tak po několika dnech, kdy ryby byly vetření a na lovném místě se objevovaly jenom amuři, nachytal jsem spoustu hezkých amurů. Konečně přišel záběr od kapra, máme tady krásného šupíka. Vytřenýho, váží rovných 23 kg, ale krásná bojovná ryba. Tak, netrvalo to dlouho a máme tady třetí rybu nádherného bacovatého lišce, který váží 23,7. Krásná, nádherně stavěná ryba s masivním hřbetem.